Dobrý večer vám přeji, doufám, že jste měli krásný den a já vám udělám ještě krásnější dnešní večer. Pro dnešní noc budeme hledat jedno jediné slovo na tři, které má uprostřed písmeno A. Krátké A. Jedno jediné slovo na tři. A budeme volat na telefonní číslo 906 70 44 44. Toto slovo budeme mít za 500 českých korun. Je to velice jednoduché, jedno jediné slovo na tři písmena, které obsahuje uprostřed písmeno A. Musí to být krátké A. A písmenka se nám potom nesmí opakovat v celé jedné řadě. Proto neváhejte, podívejte se na to. Ze začátku to máte velice jednoduché a zavolejte mi na telefonní číslo 906 70 44 44 pro Čechy nebo 0907 444 pro Slovensko. Můžete od nás získat Music Jet naplno, ten ostatně vyhrává úplně každý, na celý jeden měsíc s tarifem, kde si zdarma stahujete hudbu a videa a 500 českých korun za jedno jediné slovo na tři s písmenem A uprostřed. Proto já stále budu čekat zde na vás, abyste mi sem zavolali do studia a řekli mi to jedno jediné slovo. Pak budeme pokračovat dále a dále a dále celou jednu hodinu. A já věřím, že jste vynalézaví a najděte mi mnoho slov na tři s písmenem A uprostřed. Proto mi neváhejte a volejte na telefonní číslo 906 70 44 44 pro Čechy anebo 0907 444 pro Slovensko. Music Jet naplno může být váš, ten ostatně vyhrává úplně každý. U nás totiž nikdo neprohrává, každý je vítěz. Jenom jedno slovo a je to velice jednoduché. Jedno jediné slovo na tři. Písmeno A uprostřed, krátké A, aby jsme si to nepletli. A můžeme začít. Čekám na váš telefon, čekám na to slovo na telefonním čísle 906 70 44 44 nebo 0907 444. Neváhejte a volejte, já čekám na váš telefon. U nás vyhrává každý, každý je vítěz. Na to nezapomínejte, motivujte se a volejte. Protože já vím, že přemýšlíte, které to slovo může být. A já vím, že je to velice jednoduché. A za velice jednoduchou odpověď vás čeká 500 českých korun. Dnešní noc 500 českých korun za písmeno na tři. Uprostřed je krátké A. Tak kde jste a volejte. 906 70 44 44 pro Čechy nebo 0907 444. Jedno jediné slovo na tři s písmenem A uprostřed. Krátké, krátkým A. Neváhejte a zavolejte. Popřemýšlejte, podívejte se po obýváku nebo kuchyni. Je to úplně jedno, kde se právě nacházíte. Podívejte se pozorně, co vidíte a najděte to jediné slovo na tři. Určitě vám připomene nějaká věc, to jedno slovo, které já zde hledám. Na telefonním čísle 906 70 44 44 nebo 0907 444. U nás je každý vítěz, ale musíte být nejrychlejší se správnou odpovědí, dovolat se k nám do studia a my vám za to zavoláme. Správná odpověď, nejrychlejší a vyhráváte. Které pak to je slovíčko? Které to může být? Jedno slovo na tři. Uprostřed krátké A. Je to velice jednoduché. Podívejte se na to pozorně, zavolejte nám. Já vím, že na nás koukají i volající, kteří nás pravidelně sledují. Proto je tímto vyzývám, aby nám zavolali a získali 500 českých korun. Neváhejte a zavolejte. Telefonní číslo 906 70 44 44 nebo 0907 444. Music Check naplno čeká na každého z vás na celý jeden měsíc s tarifem naplno, kde si zdarma stahujete hudbu a videa. Já si myslím, že už toto za to stojí. Proto neváhejte a volejte. Jedno jediné slovo. Za 500 českých korun. A já vás zde chci mít. Chci vás zde slyšet. Chci slyšet ten telefon, tu správnou odpověď a váš hlas. A nejvíc vám chci dát 500 českých korun.